Milé pany, a já hned začnu vámi, vzhledem k tomu, podíváme se prostě, co vás čeká v srpnu, vzhledem k tomu, že vlastně v té poslední třetině toho srpna, od toho 23. od 11 hodin dopoledne přebíráte svoji vládu. Začnou vaše narozeniny, začnete měnit ty své osobní roky a většinou ta energie už je teda cítit ten měsíc, dva dopředu, takže se jdeme podívat na to, co vás v srpnu, milé panenky, čeká, na co se můžete připravit. Srpen bude krásný, bude napínavý, bude silný, myslím si, že vy se v něm budete cítit, když to řeknu, jak ryba ve vodě, jo, prostě je ta osmička, vůbec energie osmičky, znamení pany a vůbec i to vaše svým způsobem požitkářství a i dobrá nálada. A vím, že někdy jste trošičku jakože právě jakoby pomalejší, zabržděný, co jsme se bavili, že vám právě zrovna té dekádě, která třeba je na konci toho srpna, tak vám bude pomáhat ta vaše osobní runa, ta rajdo, že vám bude pomáhat se posouvat z místa a měnit ten váš život. Takže se jdeme podívat. Každopádně jsem připravila, je vložené na YouTube video, kde o srpnu povídám, plus další vlivy čísel, runy a tak dále. Takže se jdeme prostě podívat na to, co vás čeká. Vzala jsem si na vás tarotové kartičky, mám tady připravené i runy, takže se podíváme na to, co vás čeká. Takže jdeme na to. Tak, míchání jsem zastavila, ve spod balíčku vás obklopuje a celý měsíc vám bude obklopovat energie šestka mincí. Dar, pomoc, překvapení, i vy budete moci někomu vrátit pomoc, nějaký závazek nebo i třeba něco doplatit. Šestka mincí je prostě zase číslo šest. Úspěch, láska, rodina, mince, zkušenosti, hojnost, bohatství, zázemí, prostě pevná půda pod nohama. To vás, milé pany, bude obklopovat. Čtyřka pohárů. Čtyřka pohárů je i takový ten pocit, protože přesně jak jsme říkali, že některé panenky jsou trošku pomalejší, že oni vědí, že prostě chtějí mít všechno pod kontrolou, podobně jako že býci a kozorozy. Kozorok to má trošičku ale jinak, protože ten má zase takový to obchodní střevo, jo, býky zase je hodně požitkář a tak dále, ale vy, pane, možná zbytečně jakoby něco držíte, snažíte se zachraňovat, takže tady je vidět, že třikrát vám v pozovkách, třikrát něco nevyšlo a v tuto chvíli přichází další šance na to, že bude něco jinak. Jo? Čtyřka pohárů je, někdo ji nazývá kartou mrzutosti, rozmrzelosti, je to různý, každý tarot ji nazývá jinak. Důležitý je, že i když vám něco uteklo, uletěli vám včely, tak oni se zase vrátí, oni si najdou tu cestu zpátky, dostanete další šanci. Takže nebuďte smutní, že jste něčeho třeba do téhle té doby, do té poloviny toho roku něčeho nevyužili. Přichází prostě čas, že dostanete další šanci. Neříkám, že to bude třeba úplně to stejný, že to bude tak dobře zaplacený, nebo že to bude tak, jak jste si představovali, ale bude to. A vy se od toho můžete odrazit dál, ať už je to nová šance ve vztahu usmíření, ať už to bude nová práce, spolupráce, nějaká zakázka, protože skrze zakázku nějakou se dostanete zase dál, zase, že zase se o vás dozví někdo další. Takže nebojte se, přijde čas se usmířit, něco vylepšit. Tak, jedeme dál. Karta pětka pohárů, tak vy pojedete opravdu v tom trošičku, ale já si myslím, že i to vzhledem k tomu, že vám dojíždí ten starý karmický rok a přichází ty změny, i v tom, že no to má krásné spojení, tyhle dvě karty, když se na ně podíváte. Vy jste si mysleli, že někdo s vámi bude držet basu, že někdo s vámi půjde do toho projektu, že s vámi někdo někam odcestuje, že vám odsouhlasí to, co si přejete. Nebo že se rozhodnete něco prodat, něco změnit, nebo něco koupit, někam se odstěhovat. To je jedno. Je toho moc, co ve vašich životech je. Důležitá zpráva je, že ten blízký nebo ten blízký kolektiv se do toho s vámi nepustí, dokonce vám možná něco pohnojili, pomluvili, vyčetli. Tady máte jasný důkaz, milé pany, a i to, co jsem říkala ve videu na ten srpen, že vy sami jste odpovědí na to, co si přejete. Ptejte se sami sebe, proč jste tom zůstávali, proč jste na to čekali, proč jste čekali na souhlas. Ano, možná právě proto, že jste chtěli ten celosvětový mír, možná stejně jako to mají váhy nastavený v té energii. Ne, vždycky, když budete chtít něco udělat, udělejte to, protože to chcete vy, protože si to přejete vy. Vy jste věděli, že je to správný a možná jste jako naivně čekali, že vás tom někdo podpoří, ale je to životní lekce. Vždycky říkám, že nejlepší je si něco pohnojit sám, než aby vám to pohnojil někdo jiný. Takže tady jste si to pohnojili sami, že jste něco neudělali, co je krásný. Tyhle karty neukazují konec světa. Oni ukazují, že prostě no, nechceš, nechtěj, bude chtít někdo jiný.
v jakémkoliv slova smyslu. Takže, milé pany, v srpnu vám přichází nová šance, nová naděje, cokoliv jste nevyužili, přijde možná trošičku jinak a to, že vás někdo blízký nebo bližší nepodpoří, nevadí, vůbec nevadí, protože na vás to visí. Vy jste strujcem svého života, vy si platíte ten nájem, vy prostě děláte na tom, co vás baví. Tak, pětka holí, jedeme dál. To vlastně to vaše rozhodnutí, ta vaše změna i vzhledem k tomu, že vlastně na vás bude působit i ta změna, příprava těch nových karmických let. Pětka holí ukazuje spor, konflikt, vnitřní napětí, možná střevní problémy. Je to všechno spojené s tou změnou. Někdy ten strach, ta nervozita z toho novýho nebo z té změny je někdy opravdu mnohem horší, než když si člověk představí, že by v něčem nefunkčním setrvával. Jo? Takže nebojte se, nejsou to žádný zásadní katastrofy. Důležitá odpověď je, že dostáváte novou šanci, dostane se vám do života to, co jste si přáli. To, že s vámi někdo nebude souhlasit, že na vás budou možná kydat ty bobky a že vám to budou vyčítat a jenom co všechno, s tím se prostě smiřte. Někdy to tak prostě je. Tak, co je krásný, výsledná karta, nebo respektive takový ten závěr toho všeho na ten srpen je 9 pohárů a 9 pohárů je radost, oslava, vítání. V každém tarotu, myslím si, že úplně v každém, možná teda kromě andělů, delfínů a podobně, je tam ten bar, je tam ta oslava, jsou tam ty sklenice, jsou tam ty poháry. Takže přesto všechno, jo, všimněte si, že 4 pohárů, 5 holí, 5 pohárů jsou karty z malé arkány, jsou to karty, které neukazují nic jakože úplně zničujícího, ani jakože wow. Důležitý je, že jste na nové cestě a že tam nebude nic, co by vás úplně bolelo. Ano, může tam být lítost, ale víte, co vy, pany, máte. A to víte, že vám říkám ještě, když jsem dělala osobní výklady nebo když se vidíme na seminářích, tak vy, i když projdete prostě tou bitvou a až máte na sobě sekance, ty šrámy, tak vy uděláte volíznete ty starý zranění a jedete dál a nikdo nepozná, že právě před 2 dny jste se s někým rozešli nebo že já nevím, vám někdo něco udělal, tak prostě vy jdete dál a to je váš dar, to je vaše kouzlo a na tohle to buďte pyšní. A náležitě to oslavte, protože opravdu dostanete tu další šanci a zase s vaší povahou vy už si do toho života už tu dotyčnou osobu nepotáhnete, nebo už budete obezřetný a už prostě budete vědět, nebudu na tebe čekat, nebudu se tě ptát, nebudu na tebe brát ohledy, protože ty stejně se pak se mnou svezeš, nebo budeš mít pindy. Ať už se to týká práce, osobních věcí, čehokoliv, tak už budete vědět, že s tou osobou už nebudete počítat. Prostě budete ji respektovat, že v tom životě je, ale už si pojedete po svým. To je další cenná zkušenost. Tak, jdeme se podívat na to, co vás čeká po pracovní a finanční stránce. Přece jenom jsou ty prázdniny, tak teď jsem chtěla šáhnout trošku jinam, ale prsty mi vlítly sem, ale to je dobře. Ano, máme tam pořád tu 6 mincí. Je tady karta milenců, 6. 6 ale vládne taktéž srpnu, jo? Když si pustíte to předchozí video na srpen. 6 milenci, spojení, spolupráce, potěšení, uspokojení. Ano, může tam být trošku i žárlivost. Já doufám, že hodně málo pan bude žárlit na to, že někomu se daří líp a možná to i pro některé pany bude naopak jako motivace. Možná tam bude i takový to jako sakra, proč jsem to nevyužila dřív, jo? To trápení, to zklamání. A i to, co třeba pro vás bude v tom měsíci nepříjemný, tak nebude, že se budete chtít někam skočit z útesu a podobně a napsat dopis na rozloučenou, ale ono vás to dokope být taktéž úspěšný, protože vy jste možná ohledu plně na něco čekali nebo na něco v práci a najednou kolegyně přijala tu nabídku nebo kolegyně, vy jste řekli, ne, já nedám výpověď, protože oni by v té práci to beze mě nezvládli, jo, takový ten pocit té ohroženosti a taková ta jitrnice na čele a najednou kolegyně dostane nabídku a během týdne na dohodu šup a je pryč a teď najednou vy tam máme před tu závěrkou, máme fakturace, máme já nevím co, něco, zakázku a najednou ona jde pryč. Takže to je takový to uvědomění, že neberte na nikoho ohledy. Prostě když vám vesmír něco posílá, tak to prosím přijměte, jo, protože je to pro vás. Vy jste si to přáli, tak teď to přichází. Takže uvědomění toho, že jste něco nepřijali, dostáváte novou šanci. Tady budete mít důkaz, že jste možná na někoho čekali a na někoho brali ohledy. Tím se dostanete do takového vnitřního sporu, vzteku, pozor na ten žaludek. Důležité je, že vy pak uděláte tu změnu, oslavíte to a ohledně práce přichází smlouvy, partnerství, úspěch, zlepšení financí,
získání nějaké té hypotéky, ale tak, aby vám to neohrožovalo ten čas, zase jsem se o tom zmiňovalo, nechoďte do extrému, protože se vám něco splní, protože pak to jednou budete muset splácet a budete muset chodit do té práce a budete to muset, pokud jste nevyhráli nebo nezdědili, tak pozor na to, aby ten to krásný, to, co chcete získat, aby to neohrožilo vaši rodinu a vaše zdraví hlavně, jo? Takže šestka, milenci na práci a finance jsou jasnou odpovědí, že jako super, že se vám bude v tomto ohledu dařit. A jdeme na ty vztahy. Tak, ohledně vztahu, tak tady se ukázala karta trojka mincí. Mince jsou symbolem zkoušky, křižovatky, bude to nová šance, nová komunikace, možná se rozhodnete s někým sestěhovat, možná dáte někomu druhou, třetí, čtvrtou šanci. I to je v pořádku, myslím si, že to se zasloužíme všichni, ale zase záleží v jakém ohledu, zase nemůžeme být ty hlupáci, co se nechají ubližovat, ale prostě chybovat je lidské. A takže trojka mincí je zkouška, cesta, krok, životní křižovatka. Pokud se rozhodnete i měnit práci, já si myslím, že v tuto chvíli je jedno, jakou nabídku přijmete, protože trojka mincí je krok do jistoty. Jo, když se nám ukáže třeba trojka holí, známe, tak už je tam takový to prostě jdu, prostě cítím, že je to správný a je mi jedno, jak to dopadne. U této karty máte výhodu, že ať přijmete cokoliv, je to správný. Je tam ten krok do jistoty, trojka mincí. Jo, takže co se týče vztahu, je tam sestěhování, správný rozhodnutí, správná volba, vyřešení milostných trojúhelníků, čtyřúhelníků, prostě správné rozhodnutí, ať už je to jakoliv. Tak a já teď tady zamíchám ten kouzelný pytlíček s těma runama, budu teda tahat levou rukou a podíváme se, co vám chtějí runy vzkázat. Tak a tady máme runu Ansus, což je jedna z run, která vlastně vládne i srpnu. Runa Ansus je runou komunikace, runa boha Odina a všechno vlastně, co budete chtít obhájit, vysvětlit, to, co vám nešlo, tak splna hrdla to prostě řeknete. Budete v tomhle kreativní a šikovní jako vodnáři nebo blíženci. Takže milé pany, runa Ansus vám bude pomáhat léčit všechny problémy ohledně čumáčkou pusinky, zubů, čelistí a problémů vlastně s komunikací a s bolestmi, co se týče vlastně zubů, úst a tak dále. Takže ta bude vaším průvodcem a budete si moci všechno krásně zdůvodnit, obhájit, vykomunikovat, koho třeba řeší, kdo třeba řeší něco ohledně nějakých soudů, pohovorů, všechno zvládnete. Tahle runa, můžete si klidně samozřejmě i namalovat. Tak já k tomu táhnu ještě druhou runu, jenom prostě tak. A runa Gebo je dar, pomoc, překvapení, otěhotnění, dárek, finance, nález, překvapení. Je to nádherná runa radosti. Takže tuhle tu runu, když si namalujete, tak můžete prostě nějaké to štěstí očekávat. Tahle ta runa nám vyloženě léčí otravy. Nevím, jestli otravy i dvounohé, nebo otravy z čehokoliv. Runa Gebo pomáhá, kdo třeba máte někoho příbuzného, nebo vy sami třeba musíte podstupovat nějakou léčbu, nějaké infuze, ozářky, různé chemoterapie, kterých úplně nejsem fanda, a tak dále, a tak dále. Prostě pomáhá. Pomáhá léčit, takže pokud tu runu budete mít u sobě, ideálně na křišťálu, nebo si ji namalujete na sebe, tak bude pomáhat všechny tyhle věci vstřebávat. Ono, co se týče vůbec jakože jídla vzduchu, tak vlastně tu runu, když budete mít doma všichni bez výjimky, tak bude pomáhat prostě té detoxikaci toho vašeho těla, toho vašeho prostředí. Takže milé pany, runa dar, pomoc, runa komunikace, odvahy, to jsou vaše runy, vaši pomocníci, co vám půjde, na co se můžete prostě v srpnu těšit. Takže napravení špatných rozhodnutí, nové příležitosti, usmíření, životní kroky, máte velice krásné karty, všechny karty, tedy kromě té šestky, té karty milenců, jsou sice z malé arkány, ale jsou příznivé a zvladatelné, naprosto v pohodě, a karta milenců na práci a na peníze, co víc si přát, protože získáte i možná nějakou nečekanou zakázku. Teď nedávno jsem řešila i třeba, že jdete do nějakého výběrka s vaší firmou nebo vy někam, tak je to zárukou vašeho vítězství. Takže milé pany, můžete se těšit na start do toho srpna a užijte si srpen, protože máte nádherně našlápnuto a všechno zvládnete. Pa, pa.